Ahoj, zdravím vás při dalším takovým zvláštním videu o chemii. Dneska to bude trošku jinak zase. Vidíte tady teda aparaturu, ke který se taky dostaneme. Jednoduchá aparatura, nic složitého. Ale chtěl bych se k tomu dostat až po nějaký chvíli, protože chtěl bych s váma dneska vlastně jakoby uzavřít trošku ten cyklus, který jsme měli. A to bylo zcela přes 40 lekcí chemie a plus další nějaký povídání kolem, který nás měli vlastně u nás, někdo tomu už víc jako to znal, takže si to zopakoval, někdo do toho sledoval, tak to pro ně třeba byly novinky. Nicméně jsme se dostali do stádia, kdy už bychom měli znát spousta takových těch věcí, ať už co je to anorganická chemie, co je to organická chemie, co jsou to teda vlastně prvky, jak se ty prvky vlastně chovají. Uznát takové ty věci, jako je periodická tabulka, umět v ní číst. Ta periodická tabulka, ačkoliv je taková zprofanovaná, jo, že už musíte znát na základce i nosit sebou do školy, tak to je ten základ. Protože to vám strašně pomůže a Dmitrij Ivanovič Mendelejev nám udělal velkou službu chemikům. Jo, to opravdu určitě, jo. Těch prvků je mraky. Je jich kolem 100, celkem teď jich je nějakých 118, ale vlastně se pracuje, jak jsme zjistili, tak z 10 prvky nejvíce. Jo, to je zbytek těch prvků. Dokonce jste si mohli všimnout, že vlastně ty nejzákladnější prvky jsou nejmenší, proto jsou taky agresivní a schopný všeho. A dobře se s nima pracuje a jsou i jednopísmený, jo, byly značeny jednými písmeny. To je právě z toho důvodu, že je to lepší, jednodušší, takže první ty prvky, vlastně ty nejmenší byly jednopísmený, až potom prostě potom ty kovový větší prvky byly dvoupísmený. My máme výhodu, nevýhodu, těžko říct, třeba na rozdíl od Angličanů, že máme k těm prvkům vlastní názvy. Jo, že my máme fakt uhlík, dusík, kyslík, který vychází z nějaký češtiny nebo z nějakých slovanských jazyků. Podobně to má vlastně i Polsko, Slovensko, Rusko. Jo, tam je to velmi podobný. Třeba ruština má pro kyslík kyslorod, vodík je vodorod, prostě, že se to jako rodí z toho nebo z vody a podobně. Azot, že je to dusivý azot, jo. Ale třeba Angličani ty opravdu používají takový to carbon, nitrogen, oxygen. Američani, jo, to znamená jdou po těch vlastně odvození na těch latinských názvů, nemají ty krásy naše názvo slovní na ty ity i čity, což nám strašně pomáhá. Vy jste si za ty lekce už osvojili vlastně chemický jazyk, to znamená jak tu periodickou tabulku, znát ty prvky, znát ty struktury, jak se to celý kreslí, který nám nejen vytvoří, jak ta molekula vypadá, ale my jsme schopni v tom najít reakční centra a zjistit, jak se dál bude ta molekula chovat v prostředí a podobně. Takže to všechno už znáte a tohleto penzum informací, když už víte i o vlastně, který prvky jsou v přírodě nejvíce zastoupený, jak funguje vlastně v organismu ty nejdůležitější látky, jsme si bavili o tucích, cukrech, bílkovinách. To jsou ty nejdůležitější struktury, proč zrovna uhlík má ten dar a podobně. Já teda vždycky většinou jsem čerpal z takových knih, které vlastně dodneska jsou aktuální, protože chemie je stále aktuální i z historie, je to furt 90% minimálně je z historie stejných, protože chemie je tady od začátku vesmíru, jo. Takže ty knihy, já jsem se jí díval, co dneska jsou publikace, ale opravdu doporučuji ty starší knihy, z kterých všechno vychází a to je anorganická chemie. Už jsme se tady v jedné lekci o tom bavili, do češtiny to přeložili pan profesor Dostál a pan profesor Jursík, tady ještě byl mladý, takže byl jenom vlastně CSC, byl odborný asistent. Který přeložil prostě ty základy, ty anorganické chemie, kde víte, kde se dozvíte ty základy tajnosti, jak ty prvky spolu fungují, naučíte se z této knihy hodně, to prostě bychleno. Tyhle ty přírodní vědy jsou vždycky bychle, jo. A to jako není všechno, že jo, dívali jsme se, že potom
Máme tady chemie prvků, jo? Bavili jsme se, byly vytvořeny knihy chemie prvků, samozřejmě zase, jo, pod vedením profesora inženýra Františka Jursíka, kandidáta věd, chemie prvků 1 a samozřejmě chemie prvků 2. To je zase bychle, že jo, prostě bychle. Prostě, tak to je. A to samý organická chemie. Organická chemie, třeba ta anorganická chemie, ten Heslop Jones, to je někde, já když se tady dívám, to je někde asi z 80. let. V 82. Nicméně, třeba základy organické chemie, to znamená chemie teda to uhlíku, tak jsem čerpal hodně z knih z 50. let, jo, 53. ročník, kdy dokonce ještě v těch vydáních nebyly možný třeba benzenový jádra se ještě kreslily jako cyklohexany, jo. To znamená, nemají tam ty dvojní vazby v tom benzenovém jádře, ještě ten tisk to moc neumožňoval, nebo se to nedělalo, takže se to musí se to jakoby dopočítat, třeba tady kyselina ftalová, jo, kyselina naftalen zajímavý, že udělali s dvojnýma vazovama a kyselinu ftalovou, ten benzen prostě se řešilo, že prostě to bude prostě bez dvojní vazby, což dneska by už nešlo, že jo, prostě takhle to není, ale člověk, když se na to zvykne, tak mu to přijde úplně normální, prostě aby se ušetřilo asi v tom tisku, tehdy ještě to bylo komplikovanější ty vzorce kreslit, jo, takže, ale to si člověk zvykne, takže to byly, to je organická chemie, základy organické chemie, s tím je spojený. Takže to bylo od pana Jaroslava Karlece, potom Rudolf Lukeš, jo, jednička, zase dvojka, jo, takže to je knih zase bychle o organické chemii a samozřejmě podobný to mají Poláci, jo, nebo jinde, jo, Poláci, chemie organičná, jo, zase bychle, to je, samozřejmě to bylo přeložený, jo, do pouštiny od pana Roberta a Kasera. Kaserio. A potom ještě tady biochemie, jo, biochemie, zase Zdeně Vodrážka, dneska se z toho čerpá si knih, no, oni byly vytvořeny na přelomu roku 2000, to je z 1996, byla spojena se tři kníže biochemických, kde máte možnost, kniha druhá, tady vidíte, byla kniha první a kniha třetí, a všechny byly spojeny do jedné knihy, a takže jsou tady tři obsahy a je tady spousta těch mechanismů, jaký fungují v těle. Je to tady, funguje to tady jako biochemický stroj, ta kniha, což si budeme dál možná povídat, že to je, ne všechno se dá vytvořit jako biochemický stroj, jo, jenom vymyslet, jo. Nicméně, nebo vysvětlit, nicméně všechny tyhle ty knihy jsou důležitý pro ten začátek. A samozřejmě, že pan Jursík potom napsal i už jako skripta pro vysokoškoláky. Zase, jo, ty skripta jsou z roku 2001 a rok 2002, jo, anorganická chemie nekovů, kovů, to znamená se přelom toho roku 2000, do té doby s těma skriptama byly strašný problémy, nebyly pořádný, jo. Všechno to bylo takové samizdat, jo. Takže potom se pan už si vytvořil zase třeba z kolektivy, se vymysleli prostě ty základy, co by měli vysokoškolsky vzdělaný lidi, který se bude chemii znát. Je i chemie organokových sloučenin přechodných kovů, to tady má na starosti, napsal pan Dalimil Dvořák, ten to napsal trošku dřív, už 1994. Nicméně bylo potřeba hlavně napsat ty anorganie chemie kovů a neko, anorganická chemie kovů a nekovů. Jo? Takže tyhle ty skripta, ačkoliv jsou už dneska 20 let starý minimálně, tak jsou stále, já jsem se na to schválně informoval, je to furt to samý, jo? Pořádný jiný skripta nejsou, jo? Takže furt se z toho čerpá. Pan Jursík velmi dobře dokázal ty věci vysvětlovat, přednášky s panem Jursíkem byly super a právě, že ještě nebyly ty pořádný skripta, teprve začínaly, on je tvořil, že jo, takže furt musel se to nosit jenom po papíre, všechno jenom nám tiskl takový základy, co jsme vždycky museli na tu přednášku, nám rozdal a muselo se to všechno
umět a hlavně potom si nás vychutnává při ústních zkouškách. Jo? Ústní zkoušky totiž dneska znova začínají mít trend a to z toho důvodu, že díky umělé inteligenci se dneska člověk spousta prací vytvoří a rešerší velmi jednoduše, zadá to umělé inteligenci a to vytvoří za něj, takže se písemní zkoušky někdy, nebo ty práce dávají, se jim dává menší váha a více dává váha ty znova zpětně ústním zkouškám. A zrovna s panem Jursíkem ty ústní zkoušky byly takový, že to bylo křes ohněm. Křes ohněm a jedině tak jsme se všichni dokázali s tou chemií poprat, jo, si myslím, že kdo to prošel přes něj, tak ten si mohl říct, že OK, něco jsem se o něj naučil a můžu postupovat dál. No, já jsem si pro vás teda připravil malý experiment. Ten experiment bude vycházet vlastně z těch posledních dílů, bude to vlastně obdoba, jenom tam jsem se víc věnoval ty chemii a dneska už bych ten experiment chtěl trošku udělat menším takovým jenom uspořádání, uvidíme, jak to vůbec dopadne, to člověk v chemii nikdy neví, abychom se už dostali do vyššího levelu, kdy už tyhle ty základní věci, co jsme tady ty probrali, ty knížky a to všechno, co to znáte, a že už jsme všechno vysvětlovali, takže už znáte ty základní informace, máte, že už se můžeme posunout dál a můžeme už, to vždycky musí to mít ten základ, abyste se jako posunuli dál a už jste mohli tu hmotu, tu vědu a tu materii vnímat trošku jinak, protože, ale vždycky musí to mít ty základy, potom se můžete už s tím trošku víc hrát a můžete o tom víc přemýšlet. Bude to takový alchemistický asi experiment, ale bude na velmi podobném principu, protože máme jenom nějaký v těch takových těch domášnějších podmínkách máme jenom omezené množství, co můžeme tak nějak jako jednoduše dělat. Jsem zase tady samozřejmě vezmeme naši oblíbenou síru, což je výhoda v tom, jako minule, protože to je výhoda v tom, že vlastně je to chalkogen, který ale je pevný, na rozdíl od kyslíku, takže si můžeme líp pracovat. A vzal jsem tady, dneska to nebudeme nahřívat, zase si uděláme takovou syntézu prvků porovnou, jenom to budeme trošku víc to rozebereme, nebo jinak to rozebereme, aby jsme se už dostali trošku někam jinam. A bude to takový alchymistický, ale protože už v té době alchymie se právě přesně tyhle ty věci dělaly, kdy to vlastně se zkoumalo a kdy se zjišťovalo, co s čím a proč, co s čím reaguje a vlastně už ty historii se o ty chemii vědělo moc, hodně, jenom ještě se nebyly tak úplně znalí ty všechny ty metodiky, jako známe dneska, neměli tu periodickou tabulku prvku, nevěděli všechny ty vlastnosti a mezi těma prvky, že se to opakuje, že jsou příbuzní k sobě, že mají nějaký atomové struktury, bralo se to trošku ještě jinak, neřešili se ještě elektrony, protony, neutrony, to se moc neřešilo, ačkoliv třeba nějaké nápady byly. No a my tady zkusíme si ten pokus vlastně ty přímé syntézy udělat znova, ale ne na vařiči. Vařič nám byl schopen teda udělat nějaký 350 stupňů na to rozstavení toho olova, co jsme tady dělali. Nicméně, já tady, jak máme tady, dneska si to uděláme s lihovým kahanem, ten jsme ještě nepoužívali, jednoduchá pomůcka. Většinou se používá plynový kahan, má větší výhřevnost, ale s plynem se hůř dělá, musíte mít rozvody po laboratoře podobně, v těch jednoduchých měřítkách máme, nalijeme líh má, se jednoduše zapálí, tady dáme zapalovač normálně z uhlovodíku, že jo? Tady máme uhlovodíky, se zapálí a máme tady plamen. Ten plamen má samozřejmě poměrně vysokou teplotu, nicméně já jsem zjistil, že nám se to tehda dokázal, když jsme pracovali jsme s těžkými prvky, bavili jsme se o těžký prvky, protože s nimi mají sranda, protože mají úžasnou zase architektonickou strukturu, že jo, na rozdíl třeba od těch jednoduchých prvků, tak já jsem tady vzal to olovo, mám tady ještě z ty soupravy vánočního lití olova, tak ono, když nahříváte jenom takhle olovo nad tím plamenem, lihu, nad tím knotem, tak ono, jsem zjistil, že se to nějak zvlášť moc netaví, jo.
Bez tavení se nám nepodaří udělat reakce. Alchymisti museli tomu taky dát nějaký prostředí a musíte ty atomy trošku zaktivovat. Jo? Jo, nemůžete vzít prostě síru, olovo. Vidíte, teď nám to taví, ta síra se nám tam už taví. Vidíte. Protože jsme to rozehřáli. Síra má bodtání už pod 100 stupňů, jo? Takže ta se krásně natavuje. Minule nám to docela blaflo, protože samozřejmě máme materii, všude kolem sebe máme vzduch, kyslík a chemik stále bojuje s kyslíkem ve vzduchu, s dusíkem ani moc ne, protože ten moc nereaguje za mají podmínek skoro vůbec, jo, ale kyslík jo a ještě k tomu, což je agresivnější chalkogen a on s tou sírou je schopen je obklopit a zreagovat s ní, což je pro nás nežádoucí produkt. A ještě nám tady dělá plyny oxid siřičitý. No a potom druhý samozřejmě nepřítel často bývá právě voda, jo, která je všude. Jo. I vodní pára, ve vzduchu vodní pára, proto se spousta věcí musí dělat pod vlastně právě, aby ta nebyl nejenom kyslík, aby ta nebyl ani vzduch, protože ve vzduchu je vodní pára, je tam vlhkost a ta voda by slučovala se a s látkama a organici tam musí dávat inertní atmosféru, někdy to musí dávat celý ještě do takový, celý to zavřít ty baňky tak, aby tam opravdu nešla ta vodní pára a protože voda je taky nepřítel. Takže to se nám tady sice nataví. Síra sama o sobě je schopná samozřejmě s kysíkem zreagovat, minule jsme to trošku viděli. Nicméně to olovo se mi moc jako nedařilo, takže já jsem to myslel jinak. Existuje. Proč tady řešíme zrovna, já to ještě přiklapnu, ať nám to tady zbytečně nehoří. Ono totiž, dám taky tady stranou, tady nám trošku máme síru, která nám tady ukápla. Ona má molekula S8, všechno opakování, jo, není to O2, je to S8, víme proč, je to větší molekula, ty dvojny vás by nerada dělá, ale když se taví a když potom třeba i jakoby se vypařuje, tak ona se potom mění taky na ty S2, jo, ty molekuly. No a to olovo, PB, má nějaký 327-328 stupňů Celsia bodtání, jo, což jsme minule zvládli, bodtání. Ale bylo to jen tak, jo. Ale podařilo se nám to sloučit s tou sírou. Přímým slučováním. Já jsem teď vzal... Existuje cín, o kterém jsme se taky bavili. Je to vlastně ve stejné skupině prvků. To znamená, jako je uhlík. Jo, bavili jsme se, že příbuznost uhlíku, olova i toho cínu je podobná. Proto i cín, stejně jako uhlík a stejně olovo má... natý a ičitý, to znamená, že cínatý a cíničitý má oxidační číslo 2 nebo 4, protože má sudý počet elektronů ve valenční sféře, takže cín je velmi podobný olovu, je to taky kov a jeho bodtání je to menší teda nebo prvek a jeho bodtání je 232 stupňů Celsia, což je už lepší. No a existuje směs, takový pájecí směs, kdy máme nějakých, jestli to vidíte, tak, jestli to viděli, máme potom pájecí směs, kdy máme v cínu nějakých 60% a olova 40%. A zajímavý je, že olovo má 320, slunce má 232, když to smícháte, tak uděláte vlastně jako slitinu, tak ta struktura, ta krystalová struktura těch kovů způsobí to, že se sníží ten bodtání, ještě vlastně není to průměr těch dvou bodtání, ale ještě nižší, je kolem 183 až 190 stupňů Celsia, protože to je taková pájecí hmota. Nejlepší je ta plus minus, ale ta koncentrace cínu 60% a olova 40%. Jo. A tahle ta směs má výhodu, že se nám roztaví o hodně dřív a my zkusíme, jak se nám to podaří s tou sírou sloučit. No, to se jí předvedem a potom si o tom víc popovídáme, ještě jako už dál, já bych chtěl na to už navázat, na trošku zase jiný problematiky, chování hmoty a podobně. Jo? Ale je to dobrý, jako si to připomenu. No, tu pájku
Já tady mám takový drát a tady vidíte SN 63 PB 37, jo. To je přesně ono. Takhle se dělají pájky dneska. Už jsou i jiný, protože kvůli tomu, že olovo je toxický a tak a vůbec, tak i když jsme se bavili, že olovo je toxický jenom ve součeninách vlastně. O olovu jsme se hodně bavili, jo, takže olovo vzáme. Já jsem si tady připravil takový drát teda, který je vlastně směs toho cínu a toho olova. Já to teda tady zkusím dát tady do ty nádoby. No a uděláme to jenom nad tím plamenem. Jak jsem říkal, to olovo se nad tím plamenem samo nedalo rozstavit, jo, na tom vařiči, jo, prostě nad tím plamenem je to složitější, protože ono se to zase ochlazuje tím vzduchem a podobně. My jsme minule používali takovýhle kelínky porcelánový, takový tyglíky se tomu říká, jo, tyglík. Jo, a to jsou vlastně, to je super, že stejně jako varní sklo, tak ten tyglík, ten porcelán ještě víc vydrží tepla a on je sice to křehký, ale vydrží to strašně moc pnutí tepelného. Jo. Já jakož mám tady vlastně, tohleto je vlastně aparaturka z toho vánočního lití olova, minule jsme to nepoužili, tak já to teď zkusím využít. A takovou pánvičku tady mám, to nám by mohlo stačit. A do toho, aby nám tam zase nešel ten kyslík, který tady není vidět, a my už jsme si ho ukazovali, jo, když dáte hypermangan do peroxidu, tak vidíte kyslíku habaděj, že jo. Tak ten kyslík mi vlastně vždycky musíme zavřít, aby se nám tam bylo co nejméně, protože ten kyslík, on nebude reagovat s tím kovem, ale on bude reagovat s tou sírou. My potřebujeme, aby ta síra zreagovala s tím kovem a stihla zreagovat a ne s kyslíkem, že jo? Protože kromě toho ten oxid siřičitý je fakt zrovna nepříjemný, jo? To je zrovna takový hodně štiplavý, no, když pálíte síru, no. Takže já to zkusím. Vezmu si zase roušku. Nejlépe navlhčenou roušku, kvůli tomu oxidu siřičitýmu. A protože stejně nám tady ta síra asi bude trošku s tím kyslíkem reagovat, když tak si tady musíme zase trošku to vyvětrat, nedýchat to. No a zapálíme si tady ten líhový vařič, tam je právě líh, ten líh je na tom knotu, takže jako super, ten se dá doplňovat, ten knot, když není suchý, tak on vydrží dlouho. No tady by se nám to mělo zkusit začít natavovat. Vidíte, že to jde poměrně rychle, protože prostě ta teplota je tam skoro poloviční, jo. A trošku nám to z toho teda paří, jo. No a nebudeme na nic čekat, budeme tam dávat síru, ty síry stačí málo, na olovo ho stačilo, jo, tady se to dá zamíchat, už je to tavený. Stačilo toho vlastně míno. A my budeme se snažit, aby ta síra reagovala hlavně s tím, jestli se to podaří, a nereagovala s tím kysíkem, který tady lítá všude kolem. Jo, já to tady takhle dám ten... Já to dám takhle trošku pryč. Ona ta síra už je schopna při 100 stupních začít reagovat s kyslíkem, no, takže to vždycky musíme zase jako přiklapnout. Stechiometricky... Ale vždycky to musíme zamíchat, jo. Takže já to udělám asi takhle. Zamíchat, aby se to do ty taveniny dostalo. No, ono to při těch nižších teplotách, díky bohu, tolik ta síra nereaguje. Ale musíme to zase přihřát, protože ta síra to samozřejmě zase ochladí. Jo. A takhle my se snažíme ty jednotlivé atomy vlastně, ty to zaklapnu, nechám to chvilku proreagovat, aby tam ten kyslík nešel. Snažíme se, už cítím oxid siřičitej samozřejmě. A aby ty atomy, které jsme zjistili, že z nějakého důvodu mají tendenci se spolu slučovat, ten důvod jsme si řekli, ještě se o tom budeme dál povídat už v takových teoretických jiných rovinách, protože kdyby se atomy nechtěly spolu slučovat, tak jsme nahraný, jo, to by nebyla hmota, nebyla by materie, nebylo by vůbec nic, prostě by nebyl život, nebylo by vůbec nic, prostě ty prvky, které byly architektonicky vytvořeny, mají ještě tu úžasnou vlastnost, že mají tendenci se slučovat.
Někdy musíme samozřejmě pomoct, protože oni nebudou se slučovat jen tak, že dáte k sobě, jo, ne, vždycky to tak je. Tak, já zkusím, tak, zase to trošku, musím, vidíte, když jsem udělal průvan, tak zase samozřejmě zase ten plamen zase nefunguje, že jo, takže to je ten vařič na to, je to lepší, no. No. Stechiometricky, já jsem tam dal nějaký 3 gramy a cín je menší než olovo, na olovo nám stačí nějaká sedmina síry, jste si mohli spočítat, že jo, síra je menší, že jo, takže ji stačí mín, protože je to 1:1, PBS, jo, takže já tam zkusím ještě trošku přidat toho kovu. Takže já jsem tam dal asi 2,8 gramů, tak asi na 3. Abych ještě věděl, že se to taky natavuje. A vidíte, že nám tam ta síra začíná... Pěkně. To je ten chalkogen, no. Ta síra prostě... A tak alchemisté prostě pracovali, jo. A zkoumali ty materie, jo. Teď jak, proč se ty prvky... Proč ty látky spolu reagují? Vidíte? Jo, výhoda teda je, že když by ta síra by se s tím kovem měla sloučit, tak to poznáme tak, že se to přestane tavit. Jo? Přestane se to tavit, protože už ten kov vlastně přestane být kovem, ale začne být vlastně už ve sloučenině. No, tady vy možná vidíte. A přebytečná síra vlastně se nám dostane pryč. No, ještě se nám to tady taví, no. S tím olovem samotným to šlo jakoby líp, ta reakce. S tím, jelikož je tam polovina z toho cín, vidíte, že nám to i blaflo. Úplně se nám ta síra, úplně nám to tady blaflo, jo. Vidíte, že nám ta síra je schopná úplně jako začít hořet. Tak, já jsem využil toho, že ta, trošku to zase blaflo, musel jsem zase otevřít okno, nicméně ta tavenina, když do ty taveniny tu sílu přidáte, tak ta tavenina se zase jakoby zcukne, ale tu sílu to pobere. Zase to zahřem. No a jenom tím asi skoro to ukončíme. Ty výtěžky asi s tím cínem budou menší, než když je tam o ně cínu, než bylo. Vidíte, že on se to ještě furt snaží tavit. Zase to chytlo, vidíte, už se tam dostal ten kyslík. Vidíte to, jak to hoří. Zase to musíme zaklapnout a vyvětrat a nedejchat to. A takhle se s tím dá hrát, jo. Tak. A je vidět, že některá ta tavenina už ty taveniny tam míň. Už jsou tam prostě další součásti, kdy už je tam vlastně reakce ty síry s tím kovem. Samozřejmě, že ta síra se snaží stále prohořovat ještě ten zbytek. Ten kyslík si najde v tom teple ze vzduchu. No a takhle vlastně ty prvky sami o sobě mají tendenci se slučovat, ale někdy tomu chce prostě tu teplotu. Říká se tomu vlastně takový ty vesmírné podmínky, co tady byly. Jo? A takhle to alchemisté vlastně pracovali s tím. Tak ukončíme reakci. Nechám to doběhnout. Nechám to vyvětrat a nechám se nadýchat času vzduchu, protože je to nepříjemná sliznice. Tak, já jsem to tady už z toho, z té aparaty sundal, taky nám vypadá ten produkt. No, tady můžeme taky nasypat. Jak jsem říkal, no, reakce poznáte tak, něco nám tam dole ještě nezreagovalo, to je vidět, že tam ještě kov, ale vlastně čas už se netavila, co znamená, že to byla nová látka. Takže jaké, tady část tady jaké vyklepeme, zbytek potom vyčistím. A je to teda černý. Ta síra už tam není žlutá, ten kov vlastně už taky není kovový. No a
co se nám tam vlastně přihodilo. My jsme o tom bavili se, že olovo, a máme tam i cíno, ale budeme se bavit teď o tom olovu. Jo. A tak olovo samo o sobě má nějakých 82 protonů, cín má 50, jo, protonů. A říkali jsme si, že v jádře máme nejen protony, ale stabilizuje nám to u větších prvků, nebo u všech prvků, kromě samozřejmě základního vodíku i neutrony, které jsou strašně důležitý. Tak celkový nukleonový číslo, počet protonů a neutronů je u izotopu nejběžnějšího 208. Jo, to znamená, že tam máme 82 protonů, P+, a 126 neutronů. Nula, jo, neutronů nulu. U cínu je nejběžnější izotop 120, samozřejmě je tam méně protonů, takže tam bude i méně neutronů, jo. Ale těch neutronů bývá často víc než těch protonů, jo. Takže tady máme, u cínu máme 50 protonů, P+, a nějakých 70 neutronů, nula, jo, nemá náboj. Samozřejmě tam 82 elektronů a 50 elektronů. Jo, takže jsou to poměrně velký kovy, u toho olova se nám to docela dobře, jsme si to vysvětlili, protože je to jeden z vlastně z nejstabilnějších, největších prvků, který existuje, jeho architektura je úžasná. My jsme si dávno řekli, že v jádře, kde máme plus, tak nám nemáme orbity, na které nám lítají elektrony, protože by nám samozřejmě vlítly, by ztratili energii magnetickým polem, který vytváří kolem sebe, magnetismus je úžasná věc. Ta je úplná, stejně tak jako gravitace, a vlítli by, vlastně by se přitali do toho jádra a celý by se to zbortilo. Jo? Takže vlastně dá se říct, že máme-li nějaký jádro, kde máme nějakých 82 plus a máme tam ještě 126 neutronů, jo? To je tam nahňácaný na sebe, tak kolem vlastně máme první hladinu, kde máme S orbital, máme, potom máme druhou hladinu, kde máme, to máme 1S, 2S, potom máme 2P, jo, to je 1P, ten má vyšší energii, samozřejmě než ten S má dvojkmy, a třetí je vlastně takhle třeba, jo, XYZ do tří rovin, to je 2P, jdeme tomu Y, X a Z, 2PZ, potom máme třetí S zase, jo, větší, a takhle to funguje, 4, zase větší, 5 a 6, jo, šestá je valenční sféra, a takhle to tam je. To je struktura olova. Teď si představte, že vlastně to si můžete už spočítat, že když je tam 82 elektronů, kolik je tam orbitalů? Kolik je tam orbitalů? Když máme 82 elektronů ve valenční sféře a dole a ve mně se hnácá těch 82 protonů, aby to bylo elektroneutrální, teda to musí být samozřejmě elektroneutrální, jinak by nevydržel. No samozřejmě je tam nějaký 41 celkem orbitalů. Jsou tam orbitaly SP, ale potom už jsou tam i orbitaly FD. Některé FD se dodoplňují v vnitřních hladinách, protože mají větší energii, protože jsou tam orbitaly ne MP, ale na konci už jsou tam i D, a D je takovej ten, D je takovej ten motýl, má to dvě křídla, jakoby. Fko je ještě složitější. Celkově je tam nějaký, na 82 olova je nějaký 41 orbitalů, ale valenční, valenční, vlastně ta struktura je velmi podobná jako uhlíku. Jo, máme tam, vlastně se nám slučuje jenom nějaká 6S2 a 6P2, že jo, prostě, jo, konfigurace. Jo, což je vlastně ta valenční sféra, má ty 4 elektrony základní, které se můžou slučovat. Potom máme olovnatý, anebo olovičitý, víc to nemůže, 2 nebo 4 elektrony. Olovitý a podobně nejsou ty lichý čísla, protože když máme 4 elektrony v valenční sféře, tak vždycky se to doplňuje do sudýho, aby to bylo stabilní. No a k tomu přijde nějaká síra. A ta síra má nějakých, jo, tam má nějakých jenom 16
protonů, jo, potom těch neutronů bývá u menší prvku skoro stejně jako protonů, takže 16 neutronů je základní, dá se říct, jakoby základní stabilní izotop, jo. Izotopy se, jsou stejný prvky, jenom mají jiný počet neutronů, jo, takže vlastně ona má jenom jednu hladinu S, jedna S, potom má 2S a 2P samozřejmě, třikrát degenerovaný energeticky a 3S. Jo, tam 3S, takže takhle nějak je. Jo? A to je... A ta síra je teda S nějakých 16 izotop, celkový nukleonový číslo je 32. A těch orbitalů, jelikož je tam 16 protonů, je tam 16 elektronů, tak těch orbitalů celkově má nějakých 8 orbitalů, že jo? Počítám dobře. Děleno dvěma, protože v každém orbitalu můžou být jenom 2 elektrony a mají stejnou energii, ale mají opačný spin, protože nesmějí být stejný úplně, protože ty částice jsou elementární, mají speciální kvantový charakter, že nesmí, elektrony jsou takže leptony a nesmí být ve stejném stavu na stejném místě. Proto i kdyby se měly setkat stejné elektrony, tak se začne jeden rotovat na druhou stranu. Když tomu budeme řešit, že elementární částice nějakým způsobem rotuje, což je taky trošku otázka, jestli tomu tak je a není. No, a takže tyhle ty, takže tady máme nějakých 208 olovo, 16 S32, tam je těch neutronů a pro ono totiž čím je větší atom, tím víc neutronů je potřeba k tomu, aby se stabilizoval ten systém toho jádra, protože jsme si říkali, protože ty protony samozřejmě se od sebe odpuzují, protože jsou plusový, tak aby mohli tam vůbec být, tak na ně vlastně působí silný jaderný interakce, ty jsou nejsilnější sil ve vesmíru, ale působí na nejkratší vzdálenosti. O těch silách si budeme dál povídat, my už jdeme na jiný level, už nebudeme se bavit o jenom CO2 a co je to kyselina chlorovodíková a podobně, to už jenom víme. My už se můžeme dostat trošku do jiného světa. No a tyhle ty dva se k sobě musí přiblížit a to jsme udělali v ty tavenině. Jsme udělali to, že to je ta síra, která je poměrně dost reaktivní, ona je, má valenční sféru, má teda 3S2, 3P4 konfiguraci, má tam 6 elektronů, a potřebuje 2 a olovo ty 2 je schopen dát, jo, protože on se zbavuje buď to v tom Pčku, 4 moc nedává, protože jak on je veliký, tak on zase stabilizuje to jádro, už si ty elektrony hlídá, protože už ta hustota se zmenšuje celkově v ty kouly, jo, takže on to prosvítají už ty elektrony, proto taky jsme si říkali, že uhlík má třeba elektronegativitu nějakých 2,5,5, křemík má podní, má křemík, má 1,9, cín, který jsme dneska řešili, má 1,96 a olovo už má zase 2,33, tam zase ta elektronegativita stoupá, to znamená schopnost si držet elektrony anebo je tahat od někoho jiného. Olovo je velmi elektronegativní, ačkoliv má spousta elektronů, který už jakoby má daleko od jádra, ale ono je hlídá tou silou toho jádra těch 82 protonů a tím, že ta hustota v ty kouly, samozřejmě jak se nafukuje ta koule, to si dejte tečky na balónek, jo? Čím budete ty tečky, budete ten balónek zvětšovat, nafukovat, tak ty tečky budou dát od sebe a budou jako prosvítat a ty elektrony si to jádro bude víc hlídat, proto ta elektronegativita je poměrně silná. Síra má elektronegativitu 2,58, takže oni mají poměrně podobnou elektronegativitu. No a oni musí k sobě se přiblížit. A teď si představte, že všechny ty elektrony samozřejmě působí proti, protože jsou záporní. A záporní se, zase můžeme se bavit o tom, proč se záporní odpuzují, plusy a plusy se odpuzují a plus a minus se přitahují. Je to o kvantové fyzice. Ale v tomto případě si to zatím budeme brát tak, že to je, že elektrony se od sebe odpůzují. To znamená, že ty hustoty těch elektronů, oni se k sobě skoro nepustí. Je tam ta potenciální bariéra, o které jsme si říkali, že vlastně oni, aby se slučili, musí překonat nějakou energii, aby se dostali do lepšího stavu. Ten lepší stav je třeba jenom o tolik, ale ta energie
počáteční třeba 1 a E2 je potom menší, to znamená, že dojde ke stabilizaci stavu, čím je menší vnitřní energie, tím je lepší stabilní stav. Nicméně musí se překonat ten val, ta potenciální energie, to EP. A někdy se to překonává teplem, někdy se to překonává tlaky, překonává se to vším, ale stejně nakonec to nejdůležitější musí ty elektrony udělat sami u sebe, že se pustí k sobě a ty jádra se k sobě potom začnou přitahovat, že se vytvoří ty vazební orbitaly a ten valenční orbital vazební se vlastně jeden ten přiblíží k sobě, ty valenční, a překryjou se. A dojde vlastně k tvorbě ty vazby. To je vlastně systém vlastně tvorby celého vesmíru. To je jedna vazba. Oni ty vazby, buď to jsou dvě, že vlastně dojde k tomu, že buď to budeme molekuly PB, dvojná vazba S, protože se sučují vlastně potřeba dva elektrony. Proč? Protože aby síra potřebuje mají 6 a potřeba 8, že jo, do toho termodynamicky stabilního stavu. Olovo se dvou elektronů rádo zbaví. Nicméně síra, jak je velká, tak než aby tady vytvářela dvojnou vazbu, což znamená, že by se museli tady ještě sloučit, jakoby se k sobě nahnout P orbital a ze síry P orbital a udělal by ještě vlastně vazbu P. To je vazba P a to je vazba sigma. A to je dvojná vazba. Jo? To je, protože tady jenom jeden dva elektrony celkem, jeden elektron z jedný, z druhý, takže ačkoliv to vypadá, že jsou tři překrytí, tak vlastně to překrytí je ale způsobený jenom dvoma elektronama. To je právě rozdíl mezi pí vazbou a sigma vazbou. A samozřejmě síra je větší než kyslík, proto taky kyslík s olovem líp reaguje, protože tam má větší ty obsahy překrytí, kde jsou ty dva elektrony, se tam scházejí, tam jsou ty dva E minus, tady taky dva E minus. Pardon, ale ty dva E minus a dva E minus jsou stejný, jo? Pozor na to. Takže ono jich není celkem 6, takže oni jsou to tady, anebo jsou různě, to je ten kvantový systém, jo? Kde všude ty elektrony můžou být. Takže to je jakoby 2E1 a 2E2 stejný, jo? Takže celkem jsou ale jenom 4, takže buď to jsou tady, anebo jsou tady ty elektrony. Celkem jenom 4 se překrývají, jo? Tak pozor na to. Jo? A nebo se udělá to, že logičtější, že se udělá PB, síra, že se také budou střídat, jo? Že než aby se také rvaly ty P orbiter. A všechno to musí překonat tu potenciální energii. Kde seberou tu energii, aby se také k sobě přiťukli, ať už tou sigma vazbou, nebo dokonce P vazbou, anebo si udělá další sigma vazbu s dalším olovem, který přijde z druhé strany, s jiným orbitalem, ale to už musí udělat s jiným orbitalem, nemůže to udělat se stejným orbitalem, aby furt v každém vazebním orbitalu byly taky jenom dva elektrony, proto se může překrývat jenom orbitaly, kde je po jednom elektronu, jo, vazebně. Tak se musí překonat ta bariéra. A většinou dneska se to definuje tak, že ono se o tom moc nemluví, nebo se to moc neřeší, protože už jsme na vyšším levelu a tam se většinou studenti, někteří už ani nedostávají. Prostě dojde to tak, že vlastně se ta energie jakoby půjčí z nicoty a potom se do té nicoty vrátí, ale to nevadí, protože celková energie byla uvolněná, ta termodynamická, potom sloučení a zákon zachování energie, což je vlastně základní první termodynamický zákon. Máme dva hlavní termodynamické zákony, respektive tři, ale hlavní dva první termodynamické zákony, zákon zachování energie, bude v pořádku. Ta nicota, není úplná nicota, je to určitá materie, je to určitá takové jakoby energie, která byla půjčená z toho podprostoru, z toho tam, kde ta energie je jakoby deponovaná, ale není měřitelná. A je tam dána, jakoby ty atomy jako s tím prostorem byli schopni komunikovat a vzali a ten prostor byl tvořen takovou tajnou materií, která vždycky něco pučí a zase si to vrátí a celkově uřídí ten systém ty tvorby těch vazeb. Ale nakonec to energeticky vyjde. Je
O tom se dá strašně moc mluvit, budeme se o tom bavit, až budeme se bavit o tom, proč ty elektrony, oni nemůžou jen tak se pohybovat, oni tak různě kmitají a různě se objevují a mizí. A to objevování a mizení je právě podobná věc, že se vlastně jakoby vnořují a vynořují z vákua. A ačkoliv my máme pocit, že vákuum je prázdno, tady nic není, tak není tomu tak. Ten elektron zmizí ve vákuu a zase v něj vynoří. A když je v tom vákuu zmizelej, tak není měřitelný, ta energie není měřitelná. Říká se tomu, že ve virtuálním takovým prostoru, ve virtuálním světě virtuálních částic. Jo. Fyzikové si různě musí pomáhat, protože tady už se dostáváme spíš k fyzice o ty chemii, protože fyzika, matika, chemie prostě spolu souvisí. A je to strašně zvláštní a je to vlastně zázrak, že se to takhle sloučí, protože vlastně energeticky by se to sloučit vůbec nemělo, protože by ta potenciální bariéra by se vůbec nepřekonala. Nicméně, my jsme trošku i pomohli tím, že jsme to rozstavili, dali jsme ty atomy k sobě, ale to je strašně málo. Nicméně takhle se vytvořila vlastně vazba, která vytváří ten systém, proč vůbec funguje hmota. Tak, my si můžeme nadefinovat, že ta vazba vlastně, dejme tomu ta sigma, od toho jádra, no, se překryje s druhým P orbitalem, třeba ty síry. Schválně si dám menší, tady je PB a tady je síra. Když překonají tu bariéru, půjčejí si z nějaký nicoty energii, do které vrátí, budeme to říkat zatím nicota, tak se tady vytvoří vlastně, a musí tam jen po jednom elektron. No. Tady je jeden elektron, tady kmitá na šestý hladině, takže šestá hladina P1 a tady třetí hladina P1. Tak se dojde k překrytí. A dojde tady nějakému překrytí těch dvou orbitalů. Čím je větší překrytí, tím je ta látka stabilnější, proto líp se překrývá síra. Protože kdyby tam byl kyslík, tak kyslík je maličkej, takže on by ten orbital s tím kyslíkem by byl jenom takovým pidi. Ono to dneska není úplně vyřešený, že i taky oxidy olovnatý třeba jsou podobně, že i to malý překrytí stačí, aby ty elektrony tam začaly pracovat tak, že se to zvazbí a potom se už začnou přitahovat i ty jádra k sobě, jo? Takže už to jakoby docela drží. Ale ten obsah překrytí třeba u toho kyslíku, který má jenom o jednu hladinu menší s tím jiným elektronem a tady máme ten olovo. Bavíme se o toho olově. Ten cín tam byl taky, ale ten cín jsme hlavně použili proto, ono je to jedno, cín nebo olovo, oboje reagovalo, jo? Ale bavíme se tady o tom, aby to líp vidět, ten cín je trošku menší, má ten orbital, protože je na menší na o jednu hladinu míň. Tak samozřejmě ten to překrytí je menší a proto taky oxidy olova jsou nestabilní, někdy se ani těžko se vytváří a podobně. Ale přesto je to zázrak, že to spolu funguje, někdy jsou ty integrály překrytí na ten difúzní, veliký orbitaly malý a není přesně vyřešeno, jak to všechno úplně funguje. To jsou jenom takový, my si to jenom tak jakoby snažíme z těch výsledků připodobnit k něčemu, čemu my jsme schopni rozumět. Ale samozřejmě se dá změřit ty elektronové hustoty v těch vazbách, se dá už dneska i změřit přístroji a tím jak nadefinovat tu energii. Ten integrál toho překrytí, budeme tomu říkat integrál, takzvaný obsah, tak máme nějakou osu X, jo, máme nějakou osu X, osu Y, tak máme tady nějaký ten třeba takhle to překrytí, jo. To máme z toho jednoho orbitalu a toto máme z toho druhého orbitalu, jo. Tady máme to jádro, ty jádra třeba toho PB a toho S, tak tady je to překrytí, jo, to je tohleto překrytí. Tak to se dá nějak nadefinovat a nějak spočítat. Stačí spočítat tu půlku, to druhá půlka se dá spočítat. Když se také počítá, tak samozřejmě obsah toho překrytí, tak ono, kdyby my známe obsah třeba obdélníku, že jo, máme A krát B, že jo, nebo v tomto případě by to bylo nebo se má Y a X, jo, to je mání A krát B, nebo X krát Y je rovná obsah obdélníku. Jenomže tady to máme problém, protože je to nějaká definovaná křivka, kterou definuje nějaká funkce. A tady my můžeme si to je rozkouskovat na takový malý obdélníčky, který sečteme dohromady. Protože když si ten obdélníček zvětšíme, tak v tom, protože se to mění, jo? Není to obdélník jako takovej, ale on ten obdélník
On ten obdélník, když si ho dáme takhle tady na výšku, tak on není úplně rovný, on tam má nějakou křivku. Ale čím je ten obdélník menší, nějaký delta x, nebo nějakým malým, jo, budeme si je připočítávat delta x, jo, nějaký z malý x, s kterýma to máme část, jo, tak v tom malém obdélníčku je to skoro obdélník. Tam ta křivka v tom malém úseku se moc nemění. No a máme tady nějakou funkci, ta funkci si nějak může nadefinovat, nějaká funkce y vlastně je závislá na x, takže y je funkcí x, jo. Podle toho, jaký je x, tak podle toho je poloha toho y. Jo, tady máme y vůči x a podobně. No a chceme spočítat všechny ty příspěvky, tak to dáme, tak musíme vypočítat y krát x se všema příspěvky, aby jsme dostali ty obdelníčky. Takže ono se to definuje tak, že se vezme ta funkce x krát všechny dx a všechno se to spojí dohromady. Jo? Všechny ty obdelníčky. Aby jsme to spočítali, tak musíme najít novou funkci, která nadefinuje sečtení těch jednotlivých obdelníčků. A to je takzvaná, mohlo se to značit jako velká funkce x, a tohle je takzvaný integrál podle dx, jo, a máme a musíme najít takzvanou primitivní funkci, což je základní funkce, kdy my z toho x třeba 1 do x2 jsme schopni od 1 do 2, jo, jsme schopni vypočítat potom celý obsah z fx2 minus fx1 nám dá obsah toho překrytí, toho orbitalu. To je takzvaná primitivní funkce. No a primitivní funkce i derivací, znova získáme tu funkci, která nám definuje to překrytí. Jo? Takže derivace funkce, to se dělá s čárkou, jo? Derivace, primitivní funkce dává tu funkci toho překrytí, je ta fx. Většinou se to musí dělat tak, že samozřejmě se ono to nejde v plošní, jo? Ale musíte si představit, že to je balónky, takže ono je to v x a potom ještě v nějaký další rovině z, jo, do prostoru. Je to balónek, jo? To znamená, že se to integruje dvakrát podle fx a dx a potom třeba dz ještě. Jo? Ještě další, tady máme další, jo, prostě je to třírozměrný stav, jo, a tím získáme vlastně jakoby objem těch dvou balonků, které se překryly, jo, fxd, máme nějakou fxy, fxz funkci primitivní, jo, takže integrál nám získáme nějakou funkci, která nám vypočítá ten obsah, ten integrál nám vypočítá objem, takže tady máme obsah jedním integrálem, objem dvojným integrálem, můžeme spočítat i trojný integrál, což většinou je třeba, když počítáme hmotnost nějakého subjektu a víme jeho hustotu. A ta primitivní funkce vlastně, když ji vyderivujeme, tak ta funkce to překrytí je takzvaná rychlost růstu ty primitivní funkce. Jo? Takže to jsou takové základy, aby jsme jako věděli, taky trošku o ty matice. Ono totiž, my si to moc neuvědomíme, a derivujeme furt, jo. Máme-li nějaký x, to znamená, jsme v nějaký poloze, x je nějaká poloha, tak když uděláme x podle času, jo, ono to x se značilo jako s lomeno t, jo, tak je to rychlost. Jo, čím máme větší, čím mít víc někam dojdeme po nějaký ose v nějakém čase, čím rychleji, čím máme větší ušlou vlastně nějaký úsek za menší čas, tak máme rychlost. Takže se to dělá jako dx lomeno dt. Zase se může to mít různé rychlosti, které se sečtou derivací a vznikne, takže derivace x podle času je rychlost. A když to vyderivujeme ještě jednou, uděláme dx na druhou lomeno dt na d2t, to znamená druhá derivace, tak takhle je v
Derivace x je v podle času a potom derivace v podle času je zrychlení. Jo, takže rychlost růstu funkcí. A z těchto rychlostí růstu funkcí my můžeme získávat zpětně zase integrací ty jednotlivé vlastně ty pohyby, kde jsme byli a vlastně v jaký ose pohybu jsme a v jakým jsme vlastně, jaký jsme pozici. Jo, takže druhá derivace podle x podle dt je zrychlení. Takže to jenom, abyste věděli, že se může derivovat, integrovat podle nejen podle XYZ, ale taky podle času, který je strašně důležitý potom, zrychlení. Jo, takže a rychlost. Rychlost je první derivace polohy, druhá derivace, je, to znamená derivace rychlosti, podle času je zrychlení. A samozřejmě integrál z a dt je rychlost a integrál z dt je potom poloha bodu. Jo, takže takhle si chemik musí s fyzikem vlastně řešit, jakým způsobem vypočítat třeba ten integrál toho překrytí, obsahy překrytí orbitalu, polohy, elementární částice a podobně. Jo, taková nejjednodušší funkce, máme-li funkci y se rovná x na druhou, tak derivace ty funkce, to jsou čárku je 2x, jo, protože máme tady xy a máme tady x na druhou je takto funkce a rychlost růstu ty funkce je 2x, to znamená rychlost růstu x na druhou je 2x lineární funkce, protože ona roste lineárně. Tady do záporu, ne, jakoby klesá, protože je v záporné hodnotě, jo, takže to je x na druhou a to je 2x a integrál právě 2x je zase x na druhou, jo, takže primitivní funkce z funkcí 2x je x na druhou. Ono je to udělané tak, že máme-li funkci 2x, tak její vlastně integrace je x na druhou lomeno 2 krát 2, protože x je x na druhou lomeno 2. Takhle se to dá udělat, takže máme vlastně x na druhou. Takže integrál 2x podle dx je x na druhou. Jo? Ale můžeme to integrovat podle dy, právě podle dz, a můžeme to integrovat i podle času. Takže to jenom celému, co jsem vám tady říkal, můžete se o tom přemýšlet, to jsou integrální derivace, jsou nejdůležitější matematické vlastně věci, které se používají i v chemii a v kvantové fyzice, je takzvané infinitesimální počet, nebo počty, infinitesimální počty. A základem toho je vlastně derivace a derivace a integrály plus integrace. Jde to proti sobě. Ono totiž někdy, ono se tomu říká primitivní funkce, ale ono někdy zjistit z tyhle ty funkce, jaká funkce je primitivní, jejíž tahle funkce definuje rychlost růstu ty primitivní funkce, je docela problém. Ona ta primitivní funkce někdy bývá hodně složitá. Na to, že se jí říká primitivní funkce. A na tom je založeno vlastně pohyby všeho možného v prostoru, všechno se to počítá, protože všechno je to vlastně poměrně dost dynamický a musí se to počítat jak v polohách XYZ, tak v polohách času. A ještě si představte, když potom k tomu jde už po to, že při rychlostech blízkých světla dochází ke kontrakci délek a dilatace času, mění se čas a vlastně i jakoby zkracují se délky a mění se čas, jo. To si, už jsme se o tom trošku bavili a můžeme se o tom ještě někdy pobavit, což je vlastně základ vlastně obecné teorie relativity, ale tam není teorie, ono je to i docela praxe. Jo, takže tam potom musí přicházet ještě další a další výpočty. Tak to jsem vám chtěl jenom říct, že chemik, když chce takhle fungovat, tak musí samozřejmě znát i fyziku a matiku. No a teď se vrátíme ještě k tomu produktu, což znamená, že jsme si tady překryli orbitaly. Síra nám samozřejmě, která odešla s kyslíkem, SO2,
To nám odešlo plynný, takže nám tady zůstalo čistý nějaká materie, kde je trošku ještě samozřejmě nezreagovaného kovu a je tam právě už překrytý orbital Cínu a Síry se sigma vazbou, možná s pí vazbou, anebo sigma vazby spojený do řetězce, což je asi to důležitější. Nicméně už došlo k vazbě, došlo k tvorbě hmoty z jednotlivých atomů, bylo to přímé slučování prvků. No a my teď co si vyzkoušíme, no uděláme to, co jsme už udělali jednou. Ale vzali jsme si tom hopem světem a to znamená, že PBS i SNS, což jsou vlastně základní dva produkty, které tam vznikly, tak pomocí kyseny, dáme kyselinu chlorovodíkovou, která je zdrojem vodíku vlastně, protože tady H plus Cl minus, ona se tě vodíku ráda zbaví a vidí kovy, takže ten chlor samozřejmě okamžitě vidí, tady jsou kovy a chlorovodíková je lepší než kyselina sírová, protože ona jak je bezkyslíkatá, ona v tomhle tomto, jo, tady máme 2 plus, 2 minus, tady už máme rozjetý oxidační čísla, že jo, no, protože my jsme vycházeli samozřejmě z PB a plus síru a cín, kde byly vlastně nulový oxidační čísla, takže my jsme rozdělili oxidační čísla na dvě, to se dá samozřejmě už i teoreticky, empiricky zjistit, proč je tam ta dvojka. No a samozřejmě my si to teď vyzkoušíme, co by nám tak mělo vzniknout a uvidíme. Takže si vezmeme ten produkt a vezmeme si trošku kyseliny. Takže máme tady kyselinu chlorovodíkovou, moc k ní nečuchat, kyselina chlorovodíková na rozdíl od kyseliny sírové dýmá, ten chlorovodík jde samozřejmě ven, tady si trošku tady dáme toho produktu, ale má jen takhle jenom, zkusíme prostě s tou kyselinou. Tak. Jakože tam bylo víc cínu než ty olova, tak minule jsme to viděli trošku dynamičtější, ale vidíte tam ty bublinky, co se tam tvoří? Jo, začíná se tam vytvářet bublinky. Krásně to vidět, jo? Snad to vidíte. A to je samozřejmě co? To už taky víme. Můžeme se k tomu i dýchnout. Tím zkontrolujeme, že je to opravdu ono. A ty bublinky nám tam vytváří to, že vlastně ten chlor si vezme ty kovy a ten vodík dá ty síře k dispozici, takže vznikne sůl, PbCl2, SnCl2, kde tam máme směs, dneska to máme směs cínu a samozřejmě budou oxidační čísla 2, ty oxidační čísla 4 jsou poměrně u těchto velkých kovů už těžký, můžou taky, uhličitý je malý prvek, tak ten si ty čtyřky dělá líp, cín a olovo radši končí na dvojce, uhelnatý zase pro změnu tak stabilní není, ale cínatý a olovnatý jsou stabilnější než cínější a olovičitý. Je to z důvodu právě těch velkých orbitalů a z termodynamiky. No ale hlavně nám tam vzniklo, co? To bublající nám vzniklo ten syrovodík H2S, jo, syrovodík, který má tu vazbu, my jsme vlastně takhle vytvořili vazbu vodík síra, jo, přehodilo se to z ty polojontové vazby mezi, tam se dá říct, že je trošku polojontová, ale ne moc, je to spíš kovalinější, protože zase síra není tak elektronegativní, máme to tady spíš tak jako rozjetý, ale je to spíš jontovo kovalení, není to jontová vazba, to úplně není. Jontovější je samozřejmě chlorovodík jontovější. Já už to cítím, jak to tady furt to, protože bohužel syrovodík na rozdíl od vody, jsme si říkali, díky těm vodíkovým vazbám, voda je stabilní, syrovodík je na stejný princip jako H2O, ale bohužel je plynej, to znamená, je takzvaný G, se mu říká je G, jo, takže jsme dokázali udělat vazbu vodík síra. Už tady cítím pukavce, fakt, takže já to dám za okno. No a protože, a proč o tom mluvím? Protože kdyby jsme vzali jenom vodík, který se blbě vyrábí, teda jako, protože taky plyn, takže on se dá vyrobit, ale zase uteče, se sírou, tak bychom taky to H2S dostali, ale přímý slučování síry s vodíkem
dělat jen tak je docela složitý, protože je to plyn se sírou, v jaký aparatuře to dělat, zase reaktivní podmínky tomu dát. Kyslík se sírou reaguje velmi dobře, ale vodík se sírou se tak dobře nereaguje, protože vodík není tak elektronegativní jak kyslík, že jo. Takže udělat syrovodík přímým slučováním ze síry a vodíku je dost složitý. Takže my jsme tu síru překecali tím, že jsme pomocí kovů překryli ty orbitaly. Rozdělili jsme ty oxidační čísla. A jak už se ty elektrony hnuly v těch atomech směrem k síře od toho olova, samozřejmě od toho méně elektronegativního prvku tomu většímu, a ta síra přece je elektronegativnější, hlavně u toho cínu, ale u toho olova. A ty kovy samozřejmě chlor si potom sebral, ten kyseliny jsou samozřejmě protonizovaný vodíky, že H+, tak oni samozřejmě okamžitě ten vodík, který je zdrojem vodíku, může vyprávět ty kyseliny, který ho dají do akce, když má něco za to, v tomto případě dostanou kovy, stanou se z toho vlastně soli, chloridy olovnatý a chloridy cínatý, tak pustí ty vodíky a ty vodíky samozřejmě jako jsou H+, a síra je 2-, tak oni se elektrostaticky sobě přitáhnou a samozřejmě se udělá nový orbitál překrytí a ten orbitál překrytí je samozřejmě mezi tou sírou a tím vodíkem, který je S orbitál, a tady je druhá P a tady je druhý vodík. A tady jsou ty integrály se překrytí, ty obsahy, jo, tady je ta síra, uprostřed je ta síra a tady jsou ty jeden vodík a druhý vodík. A tím jsme udělali vazbu síra-vodík obklikou přes tavení z kovy. Jo. Takže udělali jsme jako alchemistickou reakci. O alchymii si můžeme povídat dlouho. Dá se říct, že chemie začínala v Evropě v době vlastně toho 16. století, to byl největší boom, protože se narodil člověk, který se jmenoval Rudolf II. A Rudolf II. Nebyl nějaký vědec, byl to panovník, který se narodil vlastně do rodiny Habsburků ve Vídni. Ale hodně měl rád právě vědu. A díky tomu jsem přitáhl z Evropy a začali spolu kooperovat, teda nebo internet, teda nebyly mobily, bylo to těžký. Kooperovali takový lidi, jako byl Koperník, Tycho Brahe, Kepler, Galileo Galilei. To byly všechny, to byly první takový fyzikové, astronomové, kteří se zabývali astrologií, chemici se zabývali to magií, teda to bylo velmi podobné, protože já teda nevím, jo, ale ono, tohle to už je dost magická věc, tak tady tyhle ty všechny struktury, jak je to vůbec možné, ta architektura takhle se udělá, ta materie, tak vlastně se přestěhoval Rudolf II. Z Vídně nakonec do Prahy, dostal taky vzdělání jako každý šlechtic. A pozval si sem vlastně právě Tycho de Brahe, který vlastně na přelomu 1590 a 1600 něco, to znamená 16. 17. století, měl možnost tady zkoumat a jelikož to byl astronom, tak měl takový ty astronomické přístroje, s kterýma tady i měřil, byly to první měření vlastně zeměpisných délek a šířek, protože už se řešilo, že Země kulatá, řešilo se, jestli je Země středem sluneční soustavy nebo není, hádali se spolu, ono Galileo Galilei sám o sobě neři musel říct, že Země kulatá, potom to zase a že se točí, a potom to zase musel církev do toho házela vidle, církev všechno, jo, protože magie, fyzika, chemie, to všechno fungovalo v té době, ale ta církev to strašně všechno brzdila. Vlastně Tycho Brahe v Benátkách nad Jizerou na zámku dělal první výpočty pomocí vlastně těch astronomických přístrojů, kdy zjišťoval pozici těles a pozici, jak na tom Země vůči těm tělesům. Měl tady vlastně Keplera v Praze, Keplerovy zákony, jo, tady vlastně Galileo, že jo, a tyhle ty lidi, kteří byli vlastně základy ty moderní fyziky světa, tak tady byla ta výspa v ty Praze a okolí Prahy. Ty Benátky na Jizerou byly dobrý v tom, protože Rudolf II. Měl zámek nebo hrad
Brandýs nad Labem, ale tam jezdil, ale Benátky nad Jizerou byly taky jeho, ale on tam moc nejezdil. Tak říkal, je to škoda, tak tam právě dal možnost tomu Tichonovi, aby tady začal zkoumat a dal mu tady ty možnosti a ty finance. No a on to využil, bohužel nežil už moc dlouho, a využil toho a dostal se vlastně do podvědomí. Nedávno se vlastně i zjišťovalo, on je pohřben u Staromáku, tak se zjišťovalo, jak vlastně umřel. Zjistilo se, že neumřel na otravu rtuti, takže se vlastně neví, jak umřel. Nicméně to nebylo asi na jiný ty teorie, takže se vlastně neví. Nicméně jsem vlastně pozval takovou tu matematicko-fyzikálně-chemickou výspu v té době, jo. Byla to doba, kdy se Evropa vlastně hodně už začínaly se rodit ty první fyzikové, matematikové chemici. Jeho brácha Rudolfa II. Matyáš Habsburský, ten vlastně sídl ve Vídni a měl na starosti Uhry, takže to byla doba magie, doba čachtické paní a podobně, kde je spousta teorií a spousta zvláštností, takže je to ta samá doba. Potom už přicházely ty první opravdu, takže Keplerovy zákony, potom přišly Newtonovy zákony, protože pár let na to už se začal rodit Isaac Newton. Potom už přišli němečtí chemici, důležití němečtí chemici, kteří udělali vlastně ty první výzkumy v 18. a 19. století. Potom už tady byl Rusové, Mendelejev a podobně. Takže od toho Rudolfa II. A těsně před Rudolfem II. Vlastně ta Evropa začala od ty alchymie se dostávat potom k ty chemii a začala přemýšlet, co dál. Dneska se spousta věcí vůbec neví, jo? Ale potom přišel Einstein, který samozřejmě rozjel to, proč to spolu vůbec funguje, jak můžou být atomy, jak to může kmitat a držet pohromadě, jak fungují elementární částice, ty elektrony, protony. Nadefinoval obecnou teorii relativity samozřejmě a nadefinoval i speciální. Obecná teorie relativity je právě o tom, že se mění pomocí rychlosti, čím je větší rychlost, tím se mění z hlediska pozorovatele délka a čas. A speciální potom byla o tom, že nadefinoval, že veškerá energie toho systému je E se rovná MC na druhou, což bylo vypočítané poměrně složitým vzorce taky s integrací a integrály derivace běžná už součást Einsteina a kdy víme, že C je velký číslo rychlost světla a hmotnost je poměrně malá, takže energie celého systému je závislá ne na hmotnosti, energie sama o sobě je skoro nehmotná, jenom hmota je přenositelem ty energie. Nicméně podle relativistických zákonů právě čím je větší ta rychlost, tak ta hmotnost stoupá a proto se nedá nic urychlit rychlejší než rychlost světla. Nicméně všechny ty elementární částice jako protony, elektrony, neutrony, tady kmitají rychlosti světla v těch atomech a působí na ně právě tyhle ty relativistické vlastně zákony nadefinovaný až samozřejmě ve 20. století Einsteinem. Nicméně samozřejmě věda tady byla už za doby Egypta, byla tady za doby Orientu, to znamená už před naším letopočtem byly i vyspělé civilizace, které možná věděly spousta věcí, které my možná dneska nevíme a možná, že my dneska na to se díváme jedním směrem, jak ta chemie funguje, ale díky tomu některé naše směry nám zase jakoby unikají. Takže dneska jsme si tady udělali takovou alchymii malou a dokázali jsme nakonec pomocí už našich vědomostí udělat syntézu máně vlastně olova, cínu. Minule jsme to dělali s olovem, tam bylo zase větší reaktivita, ale bylo to při vyšších teplotách a dneska jsme to dělali při nižších teplotách, bylo tam menší reakce, ale i tak se nám podařilo vytvořit sulfidy, což jsou vlastně sole, kyseliny syrovodíkové a potom pomocí vyšší, silnější kyseliny se nám podařilo vytvořit vazbu vodík síra a vytvořilo se nám vlastně syrovodík jako takový. Tady ty bublinky ještě jsou. Když tak se mrkněte na ty videa, kde jsme to dělali přímo s vodíkem, tam nám to šumělo taky dobře. Tady ono potom ty sulfidy,
oni nereagují nějak extrémně zase jako těch těžkých kovů, takže ale cítím to dobře, jo. Ten syrovodík tam opravdu byl, ale není to asi úplně jakoby, že bychom takhle vyráběli ve velkým syrovodík, jo. Je to spíš o tom si vlastně ty vazby si s nima také hrát a dokázat vlastně obklikou, přímou syntézou prvků udělat potom i vazbu síra vodík. A potom z toho můžeme se syrovodíkem dělat další věci. Ale jak říkám, to, že jsme ten syrovodík museli jímat, protože bohužel je plyn a s plynama se nám nepracuje úplně nejlíp. Jo. Takže to by bylo dneska asi k tomu. Už jsme se posunuli do dalšího levelu. Trošku jsme si vysvětlili, z čeho to všechno vychází. Nadefinovali jsme si i vlastně, že je důležité ke stabilizace i to překrytí těch orbitalů a uvědomte si, že ty oba dva elektrony potom můžou kmitat kdekoliv v tom systému těch orbitalů a ještě k tomu orbital definuje, že ten elektron je to pravděpodobné místo, kde z 99% pravděpodobnosti, jo, procentuální, z 1% může být úplně jde jinde. To se řeší potom Schrödingerova rovnice, jo? O tom si můžeme povídat další nějaký vstupce matematicky, dneska jsem si chtěl jenom nadefinovat integrály derivace, dvojité integrály objemy, potom se dá díky hustotě poučítat trojité integrály z hmotností celého systému, primitivní funkce, integrál polohy vůči času a rychlost a teda derivace, jo, integrál rychlosti je zpátky poloha, derivace rychlosti pole času je rychlost takzvané růstu, rychlost je zrychlení, to je zrychlení je co, že rychlost roste, dokud je rychlost konstantní, tak vlastně není zrychlení, zrychlení je nula, že jo. Takže a zase je to vůči nějakému jinému pozorovateli, vůči systému. Musíme si vždycky nadefinovat, kdo je X, kdo je Y, kde vy stojíte a jak na to koukáte a z jakou rychlostí vůči dalšímu systému. A právě to řešil Einstein. X, Y, Z to jsou vlastně euklidovský prostor, jo? Třírozměrný prostor. Když se podíváte na roh bytu, tak uvidíte tři zdi na rohu. Jo? Tři vlastně takové rohy, na tom rohu vidíte tři vlastně X, Y, Z. To uvidíte v rohu bytu, vlastně takhle, jo, takže máme třírozměrný prostor. Takže to je tak všechno dneska, nechci to už víc nějak dál komplikovat, myslím si, že tím jsme se posunuli už dál v tom vnímání, nemá cenu, nechtěl jsem to už jenom se řešit úplně do detailu, protože už to víme, pozor na to, sigma vazba, dva elektrony se tady spojují v jednom překrytí, pi vazba, dva elektrony jsou ve dvou možných překrytích, takže celkem jsou máme čtyři elektrony, ale u větších prvků potom ty pi orbitaly už se dost těžko dávají prostorově, takže spíš se to řetězí za sebou, ale může tam taky vznikat dvojná vazba a mnoha prvkách vznikají dvojné vazby, tak jsme si ukázali, jak ta dvojná vazba funguje. Celková energie systému je mc na druhou, což je vlastně z Einsteinových postulátů vlastně ty speciální teorie relativity. Obecnou teorie relativity tady zatím jenom víme, že díky tomu se nám teď stabilizuje celý ten systém. A pozor, neutrony jsou strašně důležitý, stabilizují nám vlastně pomocí silných jaderných interakcí, které působí na malý vzdálenosti, ale dokážou u sebe držet prostě třeba těch 82 protonů. Jinak olovo samo o sobě je vlastně nejtěžší prvek, který byl stvořen, stabilní, vytvářejí to mega silný vesmírný tělesa gravitací, kdy neři dochází vlastně úplně jako k drcení jader malejch od vodíku, všechno to šlo od vodíku, vodík byl první prvek a ještě se do toho rvaly neutrony a všechno to je obrovský mosty, to jsou v obrovský gravitaci, to je gravitace druhá důležitá síla ve vesmíru, máme, která je ale na dlouhý vzdálenosti a je působí na obrovský vzdálenosti, na celý vesmír vlastně, ale je velmi slaboučká, proto třeba tělesa, co my máme, se přitahují, všechno se přitahuje, ale nevnímáme to, ale když už je velká zeměkoule, tak vůči ní už se přitahujeme, ta země už má hodně částic. Takže gravitace, silné jaderné interakce, slabé jaderné interakce jsou, že se rozpadají neutrony na protony a podobně rozpadají se jádra, což jsou ty vyšší prvky než je olovo, což už je u uranu, blízko uranu, což je 92 uran a potom jsou ještě samozřejmě
elektromagnetické síly. A s tím souvisí elektrostatika, fotony, světlo a podobně. Takže silné jaderné interakce, slabé jaderné interakce, gravitační síly a elektromagnetické síly. Hlavní čtyři síly je vesmíru, ale kdo ví, kolik jich je jinak. A ještě k tomu pozor, už alchymie, jestli jste se dívali na film s Werichem a s Kemmerem, jak tam mlátil do toho olova tím kladivem a snažil se ho vlastně rozbíjel atom olova, tak vlastně se podíváte na periodickou tabulku prvku, tak zlato má jenom o 3 protony míň než olovo. To znamená, kdyby vytřískal z 82 na 79, ty elektrony, ty protony by vyrval z toho jádra, tak by samozřejmě odešly elektrony elektrostaticky, ale musel by vyrvat i nějaký neutron a tím by z olova udělal zlato. Jenomže ty síly jsou tak obrovsky silný, který držej při sobě ty protony, že tím kladivem to nemohlo udělat. Ale už tehdy byly takové myšlenky, jo, jak, protože to bylo další financování celého výzkumu, jo, jako udělat z olova zlato, jo, to už jako král na to slyšel, no. A slyšel potom taky na lektvan nesmrtelnosti a další takové věci, které ty alchymisté se snažili a díky tomu měli tu práci, jo, prostě furt. Tak jo, já se s váma loučím, loučíme se s olovem, loučíme se s cínem. Maximálně bych ještě dodal pro úplnost, tak na ten sulfid cínatý sám o sobě, ty pálice, tam nejvíc asi reagoval to olovo, protože olovo víc reaguje se cínem než cín. Ten cín nám tam spíš snižoval tu, takže já jsem tady přidal jenom, ale myslím si, že proto taky to syrovodíku se uvolňoval méně než minule, když jsme měli jenom čistý olovo, protože ten sulfid cínatý, on spíš cín, na rozdíl od olova, už přeci jen má víc, je menší, takže tam ta takže tam jakoby nekontroluje to jádro, u toho cínu by nekontroloval tolik ty elektrony, takže vzniká i sulfid cíničitý, to je SNS2. A ten sulfid cíničitý je tak nějaký hnědý, stejně jako sulfid olovnatý. Sulfid cínatý sám o sobě až žlutý, právě až skoro zlatou barvu má, což by mohlo alchymisty překvapit, a už máme zlato, no nemáme. Ale takže plus 4 a 2 minus a ten by reagoval samozřejmě s vodou na chlory, s vodou ve vodě samozřejmě s kyselnou chlorodíkovou na sulfid chlorid ze sulfidu cíničitého na chlorid cíničitý, jo. Nicméně dá se to, asi bychom to mohli udělat nějakým způsobem analyticky, že bychom zjistili, kolik toho cínu tam proreagovalo. Já si tak myslím z praxe, že tam víc proreagovalo teda to olovo než ten cín. Už kvůli tomu překryvu, jo, že olovo víc s tou sírou funguje, i když ten cín by mohl taky, protože má zase by měl mít větší ty orbitaly vůči sobě, protože je podobně, má menší velikost než síra, ale přeci jen ten olovo má větší tendenci z nějakého důvodu, jak už je menší hustota, tak je schopen víc s tou sírou reagovat, aspoň na ten sulfid olovnatý a ten sulfid cíničitý tam vznikl podle mě jenom jako minorita a mohl vznikl i sulfid cínatý, nicméně sulfid cínatý by musel být úplně čistý, aby byl žlutej, jinak z příměsama je taky hnědej, takže my jsme tady, vlastně tu baru máme furt takovou hnědou, jo, takovou i tady vlastně v tom zbytku hnědou černou, jo, takže zrovna hezký barvičky to nejsou. Nicméně, minule jsme si ukazovali, že se s jodidem potom můžeme ty olovnaté součeniny vlastně analyzovat a vzniknou vám krásně žlutý krystalky jodidu olovnatého PbI2 a s tím se analyzuje, že opravdu tam bylo to olovo. Nicméně, pozor, cín může už lépe dělat ty cíničitý součeniny než olovo, do olovičitých se málo kdy dostane, cíničitý je menší, takže on už tak nekontroluje, má menší elektronegativitu a už je něco mezi tím uhlíkem a olovem, protože uhlík zase na těch čtyř vazbách skoro závisí, že on ty dvojvazby skoro nedělá. Tak jenom tak do detailu, kdyby někdo chtěl řešit ten cín, ale u nás to bylo hlavně proto, aby se nám tam lépe rozstavilo a mohli jsme trošku to olovo, aby jsme vůbec to udělali pod tím plamenem, protože ten lihovej kahan zase samotný olovo moc teda dobře netavil a to jsem ho dal přímo do plamene, jo, ale přitom na tom vařiči se to dalo v tom keramickém kelínku rozstavit. Takže to jsou ještě takový technický detaily,
Proto jsem to hlavně hnal na to olovo zase, jo? Protože ten cín tam byl spíš jakoby jenom taky přidružený prvek. Cín je samozřejmě už lépe rozpustný ve vodě v kyselinách, takže už se s ním líp pracuje. Ale stejně jako olovo, i cín je poměrně dost stabilní, spasivuje se, takže i byli s cínem, cín byl velmi důležitý pro vlastně nádobí v historii a podobně. A samozřejmě slitina mědi a cínu je potom ten úžasný bronz, že jo. Jinak tu pájku, to znamená ten směs olova a cínu, když dáte do kyseliny, jak se vůbec nic neděje, jo. Tam vlastně kyselina chlorodíková na to nějakým způsobem nepůsobí, až ten chlorodík taky cítím. Takže to jsou ještě takové technické věci. Zatím se mějte, přemýšlejte o tom a snad natočíme další nějaký video, kdybychom se dál ještě bavili o tom, jak to v tom jádru, protože dneska už jsme řešili takový přerod mezi chemií a fyzikou a matikou a udělali jsme si tady vazbu síra vodík, ale to jsme si dělali i když jsme to tavili minule, jenom jsem o tom tolik nebavil se, že si tak můžeme ten vodík s tou sírou obklikou dostat do vazby a takhle to chemici rádi dělají, že musí přes jiný látky, které jsou termodynamicky spolu líp reagují, protože nelze přímo součit, to víme třeba dusík kyslík spolu vůbec nereaguje, takže musíte udělat dusík s vodíkem, uděláte čpavek a teprve ten čpavek můžete různě oxidovat a můžete z toho vytvářet ty součeniny oxidu dusíku, že jo? Takže u dusíku je to podobný, tak musel se jít taky obklikou, ale rád bych se někdy ještě pobavil víc o těch strukturách, jak to vlastně v ty materie, říkali jsem něco, že si půjčili energii z nicoty, jak elektrony vlastně v tom orbitalu se vlastně pohybují, ale to jsou všechno spousta teorií, my spousta věcí prostě nevíme, jo? To my máme pocit, že to víme, nevíme to, nebo takhle, lidi mají pocit, že to ví, ale ty, kteří o tom něco vědí, tak většinou mají pocit, že o tom zase tolik nevíme a opravdu se o tom ví, jako asi se o tom ví víc, než se o tom vědělo v době alchymie, no. To asi jo, to by asi Rudolf II. Měl z nás radost. Takže jo, a pozor, minule jsem to neříkal, 40 na orbitalu má olovo. To je architektura, co? A všechno to funguje a olovo přitom vytváří tak krásné součeniny, nebo i součeniny, ale hlavně vytváří takovej těžký kov, který musel se za prvý svázat všechny ty protony, elektrony a neutrony gravitací v těžkých hvězdách se silnou gravitací. Ta hvězda nemusí být o moc větší jak Slunce, ale musí být strašně hustá, aby měla obrovskou gravitaci. Některé tyhle ty velký těžký kovy se dělají až v takzvaných skoro neutronových hvězdách, kdy už se prostě, to už je taková polévka neutronů, protonů a ty elektronici se tam potom nakonec zjistí nějak přifaře, jo, nakonec, jo. Ale prvky se na Zemi netvoří, neumíme vytvořit prvky na Zemi jako jen tak. To se neumí, něco umí sluníčko, z vodíku dělá helium, takže tam tlačí 3 vodíky na 2. Na jedno helium, protože jeden vodík se mění na neutron z protonu. Aby helium totiž musí mít neutron. Vodík neutron nemá normální izotop vodíku, když budeme počítat deuterium a tritium. Takže slunce musí vyrobit helium tak, že vezme 3 vodíky, asi 3 vodíků je stlačí dohromady, vytvoří 2 protony k sobě dá a ještě z jednoho vodíku udělá neutron a ten k tomu přidá, aby stabilizoval jádro helia a vytvoří ten helium. A někdo je schopen udělat 82 a slunce dělá jenom 2 protony k sobě. 82, tady máme kov, který byl vzniknutý v žáru vesmíru a v gravitaci. 82 protonů, 126 neutronů a k tomu 82 potom elektrostaticky se tam do orbitalu vsunulo elektronů, takže celkový množství vlastně těch částic jsme si už počítali, že elementární čas je 290. Ale ještě to tam drží těma gluonama, že jsme se bavili o tom, jo, tedy držej u sebe ty protony, jo, to jsou ty lepidla, ty elementární částice, gluon, proto se mu říká gluon. Tak jo, mějte se, pěkný den, a se vám daří, a zase někdy naschle.